S cyklopotulkami sme zavítali do korálkového kraja a mne tu automaticky napadá pesnička Korálky od Natálky, od Petra Naďa. Poznáš aj ty, nie? Jo, i starší Češi si pamatují slávu Naďa a jeho písniček. A ostatně jsme v kraji, v Jizerských horách, kde sklářská tematika se táhne historií podobně jako tyhle korálky. Jsme v Bedřichově, kde prvá sklářská osada byla založena už v roku 1598. Prosperující sklářská huť si vynutila vznik osady a obyvatelům hor poskytovala obživu přes 200 let. Později brusírny a mačkárny skleněných perel fungovaly v několika chalupách. Ve 30. letech minulého století byl u zdejšího hřbitova postaven novogotický kostel svatého Antonína Paduánského a ve druhé dekádě tohoto století sem pravidelně zajíždějí cyklotolky. Toli v kostce akademiky neautorizované historické milníky Bedřichova. Ostatně Bedřichov je znám nejen sklem, ale dneska už hlavně sportem a turistikou. Takže doufám, že to bude i náplně dnešní cyklotule. Tak já to pevně věřím a můžeme se jít poradit na informační centrum naše krásné, naší krásné roubence. Oni nám třeba poradí, kam se vydat. Takže teď jsme u informačního centra, pojedete 500 metrů po hlavní silnici, pak pojedete na Novou Louku, což je bývalá sklárna. Doporučila bych vám zajet na Kristiánov, což je bývalá sklářská osada, která letos je zrekonstruovaná, a udělali byste 25-kilometrový okruh. Plán máme stanovený, je čas vyraziť. Míňame ratrak, ktorý odpočíva v hlbokom letnom spánku. To nám pripomína, že hlavnou sezónou v Bedřichove je zima. No zistujeme, že ani leto nie je na zahodenie. Práve naopak. Jízerky ponúkajú pre aktívnu dovolenku na bicykloch čoraz viac možností i služieb. Jako je třeba kvalitní cykloservis, což nechtíc osobně testuji, když můj řetěz neposlušně zabloudí mezi výplet a pastorek. Ne, přes zimu samozřejmě ta frekvence těch turistů lidí na běžkách, na sjezdovkách je mnohem větší než přes léto. Díky za ty zlaté ruce. Jo, nemáte za co? Ďakujeme. Ať se daří. Bicykle máme opäť v dobrej kondícii a bez obáv môžeme pokračovať v načatom cyklotúlaní sa. No prejdeme sotva pár stoviek metrov a znovu zastavujeme. Tentokrát dobrovoľne. Naše nohy čaká náročná cyklotúra, tak prečo im aspoň na chvíľku nedopriať tú správnu starostlivosť? Tak vyzerka, aby to si čekal, že se budu koupat nějaké tůně, ale že v bazénu? No tak to není bazén, tohle to je prvorepublikové koupaliště, které v roce 1931 postavil místní občan Reinhold Scholze. A jak je vidno, tak svému účelu slouží dodnes, i když dnes je to oficiálně retenční nádrž na zasněžování běžkařského stadionu. Mívá tak maximálně 20 stupňů během léta. Slunko praží, teplota vzduchu atakuje 30. Nevadí. Většinu času stejně strávíme ve stínu ponoření do hlubokého lesa. Už abychom pořádně roztočili pedály, teď nás ze sedla jen tak něco nedostane. Hladina lesního jezírka napájeného vodou z rašeliniště pod holubníkem je jako zrcadlo, v němž se vzhlíží kde kdo. Je očividné, že aj kačky majú dobrý vkus. Chcú si naše bicykle obzrieť zblízka. Čaká nás ešte 3 km znesiteľnej cyklistickej práce a potom sa ocitáme v sklárskej osade Kristiánov z druhej polovice 18. storočia. Hovorí sa, že táto osada je kľúčom k poznaniu nielen krásy, ale tiež histórie Jizerských hôr. K historii Jizerek patří i hřbitůvek původních obyvatel osady a rodiny zakladatele sklárny Jana Leopolda Rýdla. Sklářská huť byla srdcem osady ztracené v lesích a kopcích. Dotlouklo roku 1887. Obrovský požár přinesl zkázu, ze které se Kristiánov už nevzpamatoval. Dochovaly se jen dvě budovy, hájovna a tzv. Liščí bouda. V ní dnes sídlí obnovený památník sklářství.
Pod vplyvom nákazlivo svojrázneho veterána horskej služby sa z nás stávajú detskí cyklotuláci. Vydávame sa hľadať stratený poklad, ktorý dôkladne stráži černokňažník Taman. Náš sprievodca pritom vypadáva z roli bestarostného chlapíka, ktorý neberie nič vážne. Deje sa tak v momente, keď nám prezrádza, že je horolescom. Osobne sa dokonca poznal aj s účastníkmi tragickej expedície do Peru v roku 1970. A s Milanem Náhluským, Milanem Černým a s Láďou Mesnájem jsem měl tu čest být přivázán na jednom laně při společném výstupu, takže jsem je znal. A dokonce, když oni se přišli v březnu 70 rozloučit se Skalním městem v Sedmihorkách, tak jsem se tam s nimi potkal s kamarádem a byli jsme úplně poslední, kdo je viděl před odjezdem, než jeli do Německa na tu loď Humboldt, která je dovedla do Peru. Hledání pokladu je součástí prohlídky takzvaného malého naučného okruhu. Ten vede od liščí boudy k pozůstatkům či jen rafinovaně vykolíkovaným obrysům dalších objektů osady. Vedle sklárny jsou to panský dům, škola a hřbitov, který jsme navštívili hned při příjezdu do Kristiánova. Mámo! To jsem já naš. Ty jsi šikula. Síce bez pokladu, ale s dobrým pocitom na našej cyklistickej duši, veď máme v nohách približne 15 kilometrov, prichádzame späť do Bedřichova. Z celej rady sklární, ktoré tu kedysi fungovali, sme práve teraz prepojili aspoň dve z nich, Kristiánov a tú nad Bedřichovským štadiónom. Zo zachovaného torza pece je dnes parádny pohľad na štart i cieľ najpopulárnejšieho českého preteku Jizerskej 50-ky. Chceme to tady zachovat prostě v co největší šíři a ploše, aby se tady dali dělat tyhle ty velké závody. Protože dneska tady máme pět velkých závodů, počínaje 50-kou a autorkapem, to jsou ty největší, pak se jede Nightlight Marathon, který má dneska taky asi 700 účastníků, jako závodníků, pak se tady jede Evropský pohár bajků MTB, že? Jezdí tadyhle po těch stráních. No a pak se tady běhá jizerská 50 letní varianta, běh. No. No a když se tu nezávodí, tak se tady hraje tenis? Když se nezávodí, tak se hraje tenis, správně. No, anebo se jenom leží na trávě, opaluje se. No, tak já jdem na to. Tak. Športom nikdy nenasýtený kolega mi dopraje ledva minútku odpočinku. Vraj mi chce ukázať, že sklárstvo v Jízerských horách nie je len história. Mapujeme jej stopy po 14 kilometrov dlhej sklárskej cyklotrase. Končí v Jablonci nad Nisou, kde sa presvedčíte, že tradícia skutočne žije. Dôkazom je múzeum výroby korálkov a jeho prvá dáma, pani Slámová. Odkiaľ pramení tento krásny vzťah k korálkom? Tak je od mojí babičky, protože jako malá holka jsem vlastně pomáhala navlíkat, když byla domácí dělnice v jednom ze závodů, tenkrát státního podniku. Až pak později jsem zjistila, že vlastně byla faktorkou a živnostnicí ve 30. letech minulého století a všechny tyhle ty krásné korálky vyráběla. Muzeum vychází vstříc milovníkům korálků i techniky sloužící k jejich výrobě, historické i současné. Součástí expozice jsou také dobové vzorkovnice a cenná sbírka bižuterie. Šlágrem především pro pubescenty je příležitost sám si něco hezkého vyrobit. Keď můžete lidi obdarovat tím, co vlastnoručně vyrobíte, je to pocit na nezaplatenie. Tou kombináciou cyklotulák a náhrdelník si síce nie som úplne istá, no každopádne musím to zväčšniť aj na fotke. Tady je to pravé místo pro splnění životních snů, i těch malicherných. Tak proč bych si já, vášnivý plavec a cyklista v jedné osobě, také jedno tajné nesplnil? Je třeba skončit. Nohy už mám skleněný po dnešku. No, byť se jednou darované už dál nedává, to přeci jenom tohle máš ode mě. Na rozlučenou. Ahoj. Na rozlučku, Stano! To je snad úplný blázon. Mne už zostali len korálky, nie od Natálky, ale od standu. So mnou sa vidíte o týždeň, no a toto je otázne, čo so Stanom.